vzal slovo já, protože vám chci povědět, že k tomuto vlastně jako všechno směřuje jednička. Aby až se odchová jedna generace, aby ta generace si dokázala nachystat program sama a sama s ní mají vystoupit. Takže já pokložím harmoniku a půjdu se kochat. Takže jestli malé jedničce, kde už jsou vlastně vysokoškoláci a ta generace těch, kteří od 3 let do těch 20, 21 působili spolu, pomaličku se přeměňuje, ty nejstarší už zpívají v ženském zborečku nebo v Borošičanoch, anebo v jiném souboru působí, no a ti mladší budou asi pokračovat spolu. Takže děkuji Jindřichovi Bandalovi, který se ujal nácviku. Všichni.